Začnu ze široka, děkuju. Prostě teď procházíme dobou, který se říká v biznise a je ve společnosti digitální transformace. Že Piráti se snažili dostat do sněmovny z digitalizací státní správy, to znamená digitalizace dejme tomu procesu a usnadnění jako toku dát a práce v různých prostě kontextech, ať už je to výroba, logistika, státní správa, vzdělávání, anebo třeba i v budoucnu, blízké budoucnosti zdravotní péče, kdy díky senzorům a díky prostě masivním objemům dat budeme mít datově řízení a personalizovaný terapie, takzvaný, a bude tam prostě ta umělá inteligence, která nám bude pomáhat, aby jsme žili kvalitnější a zdravější život. A tohle sebou nese určitý rizika. Hodně se mluví o data privacy, o problému soukromí stran dat, ale je potřeba se na to kouknout ještě trošku z jiné strany. A já a pár dalších lidí samozřejmě, jsem si to nemyslel, ale tak dá se říct, že spějeme do věku, kdy budeme žít v prostorech, ať už virtuálních nebo reálných, který lze označit jako algokracie. Znáte asi termín demokracie, teokracie a tak dále. Tak zatímco demokracie je ta vláda lidů a teokracie je vláda nějaký náboženský kliky, tak algokracie je vláda algoritmu. To znamená, můžeme si říct, že to je nějaký jakoby socioekonomický systém, který je moderovaný do větší nebo menší míry až vlastně ovládaný algoritmem. Aby to nebylo abstraktní, tak když se na to podíváte, tak samozřejmě algoritmus běží v počítači, poběží nějakým cloudu zřejmě. Zřejmě to bude založený na statistice, protože to bude muset zpracovat velké množství dat, velké množství lidí, velké množství dat ze senzoru a tak dále. Takže záleží na tom, jaký data do toho jdou a potom záleží na tom, kdo to provozuje, kdo to postavil a jaký je toho účel. Jako příklad se můžeme podívat do Amazonu, kde Amazon je prostě jeden z největších onlineových retailerů na světě a v jejich vlastně jakoby těch skladech a v tom logistickém zázemí samozřejmě je to celý automatizovaný, pracují tam řádově tisíce lidí, samozřejmě se během covidu stal jeden z největších zaměstnavatelů v Severní Americe, ale všichni ty lidi vlastně řídí algoritmus, který je optimalizovaný na maximalizaci něčeho, čemu se říká Amazon Rate. Ten rate je prostě počet odbavených malíků, jednodušně řečeno. A ten rate se prostě očekává, ten je nastavený ze zhora a všechno, co se děje v těch obrovských skladech, kde oni prostě balejí a jezdí tam roboti a ty lidi to balejí a potom to dávají do balíku a pak to někam odjíždí a tak dále, tak je prostě podřízeno tomu, aby se maximalizoval rate, to znamená maximalizoval se počet těch odbavených balíků. Není to úplně abstraktní metrika, protože loni, ale v průběhu tohoto roku, měl Amazon nějaký prostě tahanice s obory, tady těch operations, a vlastně odbory jsme jednali s Amazonem o tom, že prostě lidi jsou přetížený, že nemají dost času na svačinu, na zákup a tak dále, a že vlastně chtěli vyjednat změnu T-rate, to znamená toho i frekvence, s kterým se tam všechno jako děje, toho tempa vlastně pracovního, no, kdy ty lidi pracují prostě v obrovského stroje, který je řízený jako datama a optimalizovaný permanentně a tak dále. A samozřejmě to vedení to nepovolilo, protože to by poškodilo jejich biznis. Takže ten rate a to, že tam je algoritmus, který řídí celou tu operaci, tak to není nic abstraktního, má to i reálný dopad na lidi. Podobným způsobem, že jsou ty sdílené taxislužby, kde jako jenom měli Uber samozřejmě, ale Uber se dá taky označit za algoritmicky řízený systém, jedna tomu socioekonomicky, protože to má dopady na reální lidi, má to dopady na lidi, kteří jezdí Uberem, jako ty riders, a potom i ty drivers, to znamená ty řidiči. A ta utility function, ten účel, ta metrika, na kterou je ten algoritmus, který celou tu síť řídí, tak je samozřejmě počet míst a jejich cena a další věci. A podobně jako pracovníci ve skladech Amazonu, tak i ty řidiči Uberu jsou velice často jako přetížený, protože prostě algoritmus si možná nedává dostatečný jako tady to dostatečný počet zakázek, nebo optimální zakázky, nebo dostatek peněz za ty zakázky. Takže ty lidi potom jezdí 16 hodin denně, ale zdaleka si neviděli, kolik třeba Uber může navenek říkat. A ovlivňuje to, jak je, tak i rodiny, tak potom i nás, kdo v tom třeba v té službě jezdíme, prostě se tam takhle jako propojujeme, a ten prostor nebo ten systém je řízený opravdu jako čistě datově algoritmem, ten algoritmus zvolí
v podstatě cenu za jízdu na základě dynamických jako parametrů, jestli prší, jestli je někde zrovna konzerv a tak dále. Takže to už není jeden člověk, který by dělal jako vědomí lidský rozhodnutí nebo nějaký vedení, to už je prostě jako implementovaný styl, který takhle jako zachází s lidmi. Proto se dá mluvit o autokracii, což je nový termín, mluvíme si se chytí, ale jako metafora, myslím si, že drží hezky. No a aby jsme šli ještě dál, tak samozřejmě asi řada z vás ví, že v Číně už řadu let se snaží naimplementovat něco, čemu říkají citizen score, to znamená, že Čína je totalitní komunistická diktatura, která na tebe nepáchá genocidu na Ujgurech, ale hlavně oni se snaží upevnit tu svou moc a kontrolu nad lidmi, tím, že budou sledovat veškeré aktivity těch lidí na internetu a i v reálném prostředí, proto nasazují masivní množství kamer do ulic a dalších senzorů a vyhodnocují takzvaný citizen score, to znamená score jakoby compliance, to je teď, jak moc jste jakoby v souladu nebo lojální s tím režimem. Součást toho score může být, jako, jak často se dopouští nějakých drobných přestupků na ulici, zároveň prosáklo, že tam je zohledněný to třeba, jak často hrajete hry, protože správný občan komunistické diktatury by neměl hrát hry, taky to většinou začalo omezovat mladým lidem jako jste vy. Jak často koukáte na porno, samozřejmě nikdo nekouká, to je jasný, ale je to se dá zohlednit v tom score a z toho potom plyne vaše pozice v tom systému. Pokud jste viděli Black Mirror, tam byla ta holka, která se snažila prostě si zvýšit to score a pak se na to vykašlala, skončila jako bezdomovec, toho spolulety, tak to je vlastně ono. Tam to byla hyperbola, čím se to snaží nasadit. A teď my si musíme dát pozor, aby jsme tou cestou nešli taky. Tak, To je autokracie v čistý podobě, protože se bavíme o tom, že datový masivní zpracování dat o lidech začne prostě jako fungovat jako opravdu ta základní součást jako fungování toho státu. Už to není jenom nějaký efektivní úřednických procesů, už to je ten stát, je to jak ten stát funguje, co ten stát je. A potom je to samozřejmě jako STVáci. Pokud jste neviděli film Pouta, asi 10 let starý, tak ten si pustil, že je super, je to parádní film o STVákách. STVáci byli to samý za komunismu, akorát ty si to museli všechno odsidět v těch žigulíkách, tím, co dneska máme senzory, kamery a masivní zpracování dat, takže ta práce pro takovýhle lidi může být jednodušší. A jak jsem teda říkal, je to o algoritmech, je to o zpracování dat, takže ty data v dnešní době jsou vlastně jako potřeba pro ty algoritmy. Ty algoritmy jsou založeny většinou na statistice, což znamená, v dnešní době se tomu říkám, jako strojový učení, umělá inteligence, když je to prostě pořád jenom nějaká optimalizace křivek, není to nic inteligentního, ale data je ten hlavní vstup a data určují i charakter té služby. A to sebou nese určitý rizika, na který jsme si jako společnost měli dát pozor. A jeden z ikonických příkladů je z druhé světové války, kdy ještě samozřejmě počítače nebyly, nebo nebyly rozhodně v takové podobě, jaký máme dneska. A kdy Američani bojovali s Japoncema v Pacifiku a snažili se přijít na to, jak by mohli zlepšit jako obrnění, jak by mohli zlepšit to ochranu letadel, který se jim vraceli na západ. Tak si udělali statistický model, prostě shromáždili data ze všech letadel, které se vrátili a zjistili, kde ty letadla mají nejvíc zásahů po kulkách a řekli, dobrý, tak tam dáme teda ten pancíř, aby jsme ty letadla jako víc ochránil. Ale, což je intuitivní, ale přišel pán statistik, který se jmenoval Abraham Wold, a ten řekl, moment, ty letadla, které se vrátily s těma střelama, tak by to přežili, že jo? My jsme se měli naopak podívat na to, kde žádný střely nejsou, že tam asi byly postřílený ty letadla, co se nevrátily, co spadly. Že ty, co se nám vrátily, tak ty zásahy těch kulek v těch motorech a na tom ocasu neměly. A tam bychom to měli opevnit. Tam bychom měli přidat ten pancíř, tam bychom měli přidat ty plechy. A tohle to se osvědčilo, to samozřejmě zlepšilo výkonnost. A je to příklad něčeho, čemu se říká selection bias. Jako bias jako předpojatost. To znamená, vy se podíváte na ty data, uděláte z nich nějaký závěr a potom si tohle to zacházíte a ten závěr může být špatný, nebo pracujete se špatnýma datama, obecně řečeno. Tady, když přišel Abraham Wold, oni by pracovali s datama, kde si jde nejvíc kulek, tam přidáme pancíř. On to otočil, řekl, ne, dejte pancíř tam, kde nejvíc kulek. Takže to je práce s datama, která je nesmírně důležitá, která pak ovlivňuje výsledek. Před třema rokama, nebo čtyřma možná už, věci z MIT tohleto demonstrovali právě na systémech strojového učení, který interpretují obrázky a vytvořili
jako model umělou inteligenci v uvozovkách, která se jmenuje Norman. A Norman je psychopatická AI. Co oni udělali, tak oni vzali datasety z takových těch nejšpinavějších míst internetu, z těch messageboardů, jako je 4chan a 8chan a tak, aby vydolovali tam tu fotky s popiskama, s komentářema a dali to do tady těch interpretační sítě, což je naprosto jako běžný, akorát tam nedáváte věci tady z toho 4chanu a 8chanu, jo? Ten hnus, bouračky, prostě násilí, znásilňování a další věci. Ale dáváte tam prostě normální obrázky, takže pak nám v telefonu neběží Norman, ale běží nám tam, nebo nějaký služby běží, že ukáže ten obrázek a ta AI vám řekne, co na tom obrázku je, protože se naučí na obrázcích a popiscích. No a oni teda vzali obrázky a popisky z tady z těch hrůzy internetových a vytvořili Normana a pak na něm pustili Rorschachův test, jenom jako, aby demonstrovali. Samozřejmě Rorschach, který dneska psychologie moc nepoužívá, nebo vůbec, ale hezky na tom jde demonstrovat, jaký je rozdíl mezi Normanem na jedné straně a tou standardní interpretační AI, která byla vytrénovaná na normálních, takzvaných normálních datasety. To znamená, potom dali Normanovi a ty normální sítě jako obrázek z Rorschachova testu. Takže máme ten první. A zatímco ta běžná síť řekla, že to je ten první, že je skupina ptáků, který sedějí prostě někde na větvi, tak Norman řekl, že to je chlap, který je prostě rozmašírovaný nebo prostě zabitý elektrickým proudem. A potom ten druhý, mně to přijde jako trpaslíci, tak ta standardní AI, normální natrénovaná, řekla, že to je, to interpretovala ten obrázek, že to je prostě detail vázy s chytkama. Norman řekl, že to je muž, který byl zastřelen, osmicem zastřelený. Z tohohle se ukazuje, jak ty data, které jdou, ten model je stejný, ten Norman běží úplně na stejný modelu, jako ta normální rozpoznávací umělá inteligence, strojový učení, neuronová síť. Ale co dělá ten rozdíl, jsou ty data. Tohle to je jenom demonstrační prostě to, příklad, můžete to najít ještě pořád, to věřím, běží na Norman, pomočka AI MIT Edu. A je tam těch příkladů víc, ale mě vysvětlují, jak na to šli a tak dále, ale ukazuje to přesně tohle a nemusíme chodit jenom tady do těch extrémů, jo? Prostě dneska máte v cloudu machine learning modely, strojově naučený, prostě neuronové sítě, které klasifikují lidi. A jsme u toho znovu dělali věci, klasifikují lidi například bezpečnostních kamer, mají rozpoznat muže, ženu, mají rozpoznat rasu a tak dále. Ukázalo se, že ty standardní, už asi před dvěma rokama, od té doby se na tom samozřejmě pracuje, ale ukázalo se, že většina tady těch standardních modelů, který si každý programátor, pro ty z vás třeba programu nebo vaši kamarádi, můžete takovouhle službu za pár dolarů jednoduše použít a integrovat do svojí mobilní aplikace. Takže ty služby jsou rasistické, protože mají problém rozpoznat například lidi s nebílou barvou pleti. Potom se pletou v pohlaví, občas nepoznají, byla aféra před asi rokem a půl nebo dvouma, že nějaký Google rozpoznávač klasifikoval jednou černoch a jako modelu v rámci nějakého experimentu. Což je problém, protože v okamžiku, kdy začneme teda stavět a shromažovat ty data, klasifikovat lidi, možná nebudeme stavět citizen score, tak to, jaký data do těch sítí dáme, jak ty sítě naučíme, jak je budeme zpracovat, tak to může mít jako dalekosáhlé důsledky na to, co pak ten systém bude dělat. 4-5 let starý příklad z amerického soudního systému, kde pouští lidi na podmínku, že by se chovali dobře v rizik, tak mají domů na podmínku, a tam měli klasifikační stroj, který se jmenoval tuším Kompas, který měl soudcům pomáhat s rozhodováním. To znamená, vzali všechny data o tom kriminálníku, o tom vězněli, dali je do stroje, nějaký jmenový do stroje a ten nově projednul nějaký rizikový skóre. Jak pravděpodobné je, že po propuštění na podmínku se ten člověk dopustí trestného činu. A opět to byl rasistický systém, protože u černochů dával daleko větší pravděpodobnost recidivy než u bělku. A bylo to z toho důvodu, že ta firma to natrénovala na datech existujících recidivistů a většina recidivistů jsou černoši. Tak na to nepotřebujete stroj, na to vám stačí být rasista a říct, že všichni černoši jsou zločinci potenciálně, že nebudeme pouštět na podmínku. Čili tam byl problém, to byl obrovský. A naštěstí se teda na to jako poukázalo a potom se to vyšetřovalo. Zjistilo se, že teda byl vytrénovaný na datech prostě z klinců a z dalších černoských štětí. No a samozřejmě, o čem se mluví, když se bavíme o umělé inteligenci, o datech, tak je to ta privacy, to soukromí, takový ta lajková od teďko všeho, co asi je špatně na tom, tak je téma, která se jmenuje Clearview AI, nebo jedna z nich je taková jako nejvíc významnější, což je firma, která buduje internet
a snaží se zjistit identitu lidí a napárovat k tomu fotky. To znamená, pokud jste někde otegovaný na internetu, tak velice pravděpodobně tahle firma ví, jak vypadáte, jaký je vaše jméno, má tam další metadata, potom tady ty data prodává jako policii a dalším prostě bezpečnostním složkám, aby oni mohli zase klasifikovat se bezpečnostních kamer na ulici, kdo to teda po té ulici šel, kdo by mohl být podezřelý. To se nám uzavírá ten problém toho soukromí najednou. Budeme pořád sledování, pokud si nedá to, za to tady o té firmy mluvit. No, oni jsou schopni, mají masivní databáze jmén lidí a jejich podoby, pak jsou schopni to mečnout proti datům z kamer, třeba bezpečnostní. Teď chodíme sice po ulicích a tam jsou kamery, ale vlastně věříme, že jako, nikdo na to nekouká, že se na to kouká jenom, když se něco stane. Spějeme do doby, kdy ty data, které z těch kamer potečou, tak budou zpracovány v reálném čase a podobným způsobem mečovaný, takže někde bude otisk, že jste šli tady v tu hodinu, tady v tu minutu po té ulici, že jste vlezli tady do toho baráku, že jste se bavili tam s tím člověkem a tak dále, což je naprostá invaze do soukromí. No a dál samozřejmě už potom na té škále obrovský, tak jestli jste viděli film The Great Hack na Netflixu, pokud ne, tak doporučuju, to je o manipulaci s Brexitem a volba v Americe 2016. Firma Cambridge Analytica, která shromažďovala, která dokázala vybudovat takzvaný psychometrický modely voličů, v podstatě kompletní americké populace, a potom díky tomu teda dokázal cílit prostě svou propagandu přesně na ty segmenty, ať už lokačně nebo behaviorálně definovaný prostě v rámci americké populace. Tahle firma, v tom druhém věku to je taky ukázaný, tak potom, když už po nich šli vyšetřovatelé, tak vyhlásili bankrot, ty data zbalili a zmizely, nikdo neví, kde ty data jsou. Pravdou je to, že dneska v Londýně operuje řádově několik skoro jako tuctů firm, které jsou založeny lidma s těmi analytiky, které zřejmě mají to know-how, zřejmě mají ty data, které pomáhají podobným způsobem politikům s autoritativními sklony všude po světě, aby prostě jako si uzurpovali větší a větší moc. Filipíny, Duerte, jeho východní Asie, Jižní Amerika, Afrika a tak dále. Takže musíme si dát pozor a jako my si jako jedinci nemůžeme dát pozor, my si na to ještě se k tomu dostaneme. No a ultimátní ten svatý grál, do kterého teď jde Apple, jde do toho Amazon, chtějí do toho i všichni Facebook, tak je ten digital health, kde prostě budou data. Když se podíváte na současný nejpalčivější nemoci, který máme, jako je diabetes, ne ten vrozený, ale ten takzvaný získaný, jako je rakovina a tak dále, těžko se to dá léčit nějakou pilulkou, velice často je součástí léčby i úprava životosprávy, diety, životního stylu a tak dále. A k tomu budou sloužit veškerý data, které se prostě budou dát najít, které se dají do souvislosti s naším jako mikrobiomem, DNA, s naším chováním a tak dále, budou vznikat digitální terapie, které vám třeba pomůžou předejít tomu, aby vlastně nastal ten diabetes. A zase, když jsme u té privacy a potom u toho, jaká bude vůbec jako purpose toho, jako co to bude, aby jsme byli všichni zdraví, nebo aby jsme si mohli dělat, co chceme. Tam budou jako těžké ideologické otázky, jak jsme u té autokracie jako světě. Třeba algoritmy budou nasazovat to léčbu pro celý populace dostupná. No a teď jsme u mého oblíbeného tématu, o kterém mluvíme v těch kanálkách, a to jsou ty algoritmy informačního prostoru, takže my se můžeme podívat na současný informační prostor. TikTok, Facebook, Twitter, Instagram a YouTube, Google jako na autokracii, protože jako vlastně ten prostor, když vlezete na Facebook, tak ty data, které dostáváte, tak je data, vám je dává algoritmus. Není tam někdo, kdo říkal, a tady Apple se vidí tohle, tak mu dáme tohle. Ten algoritmus to dělá. A jsou to tady ty služby, o kterých se bavíme, tak jsou teda založený na recommendation algoritmech, to znamená na algoritmech doporučování obsahu. Takže Netflix, máme jen pobyt, kdo doporučoval, na co se máme koukat. YouTube to samý, Amazon, co si máme kupovat. Tinder vám doporučuje, s kým si máte vzít hypotéku. A Facebook, co máte prostě, jako dneska, na co se máte podívat, co máte číst. Ten je newsfeed, na který lezete, ten je řízený recommendation algoritm, to je jasná věc. Jak ten algoritmus funguje velice ve zkratce, protože to je důležité, tak na jedné straně je ten stroj, nebo ten algoritmus, na druhý jsme my, a co je vstupem z hlediska dat, tak jsou naše osobní data. Ale nejedná se o ty tvrdý data, já se jenom zahodím, v Praze mám dvě děti a tak dále, ale jsou to behaviorální data, to znamená, jak se chováme online. Pozor, není to jenom, jak se chováte na Facebooku, ale jak se chováte i na stránkách, kde je třeba to tlačítko Facebook login.
okamžiku, kdy přijdete na stránku, kde tlačíte Facebookově, Facebook, kde jste na té stránce byli, a když se tam ještě tím Facebookem zalogujete, tak je to úplně plně nejlepší, to je už i vědět, co na té stránce dělá. Podobným způsobem Google dělá to samým přes Google Analytics. Takže oni mají výstavy bohatý behaviorální profily, co se vám líbí, nelíbí, co máte rádi, nemáte, jak jste na tom emočně, jestli zrovna procházíte nějakou krizi po rozchodu nebo po ničem a tak dále. A za to vám dávají personalizovaný obsah, obsah na míru. Feed každýho z vás je úplně jiný, nebo do jistý míry jiný. Proč? Protože se nám snaží dát obsah takovej, aby udrželi naši pozornost. Protože čím déle na té stránce strávíme na té službě, tím větší pravděpodobnost, že klikneme na reklamu, což je pro mě zisk. Facebook není firma, která by propojovala lidi, ale to firma, která vydává reklamu, to se často plete. A takže cílem urvat co největší části naší pozornosti, pokud jsme vzhůru 18 hodin denně, tak jejich cíle 18 hodin, a pokud budou mozkový implantáty, tak to bude 24, když se nám dostanou do spánku. Taková je jejich vize, proto to konečně Elon Musk staví ty Neuralink, jo. A ty algoritmy jenom velice ve zkratce, tak jsou jako vlastně zase dvojího typu. Jo. Jeden je People You May Know, je takový, tak vám to doporučuje, toho té lidi, který byste mohli znát. To je snaha o to vás vlastně dál placit jakoby s atraktivní vkusí, protože je dokázaný, že posty, které jsou od lidí, kteří znáte, že mají daleko větší engagement, než od těch, kteří neznáte, to logický. To funguje tak, že oni takzvaně uzavírají trojúhelník, to znamená, vám doporučují přátel vašich přátel. Nemůžou doporučovat z celé populace 3 miliard, doporučují prostě lidi, kde máte přátelé, ty mají přátelé, a ty, kteří ještě neznáte, tak to vám doporučují. To jsou people you may know a groups you may know. S pěknou analýzou se ukázalo, že během, jak je radikalizovaná republikánská strana, její voliči v Americe, takže řada příznivců, velký procentoří příznivců QAnonu, to je ta konspirační teorie, o které budu mluvit taky, takže byly ty stránky QAnonu nabídnuty právě tady tím algoritmem. Oni se přihlásili jako noví na Facebook, vytvořili si účet, řekli, mi se líbí Donald Trump, a už jim to tam hodilo prostě Foxmus a QAnon, takže oni už potom jenom si tam jako sedli a začali konzumovat obsah, který je zradikalizoval. K tomu se dostaneme. A ten druhý důležitý algoritmus, tak jsou potom ty doporučování v tom feedu. A tam je to teda na základě prostě jako nějakých výpočtů metadat, ale oni před dvouma rokama 2019 představili něco, čemu říkají MSI. Dokonce potom to udělali kampaň, bylo to právě v reakci na volby 2016. MSI znamená Meaningful Social Interactions, to znamená jako smysluplný nebo hodnotný interakce. Ta premisa měla být, že budou skórovat aktivity, když bude nějaký post, a vaši přátelé kolem nich nagenerujou nějaké lajky, komentáře a tak dále, tak tomu dají body, a to se dostane nejvíc bodů, tak to vám odvážou taky. Ale jako jsou to tam hlavy mazané, jsou to všechno inženýři, statistiky a programování, tak přišli na to, že by možná mohli ukazovat v posty, že u nich budou predikovat, jak pravděpodobný je, že když vám ten post ukážou, tak nejenom, že vy s ním budete interagovat, ale ještě i lidi, kteří jsou jako u vás, ty vaši přátelé. No a z toho vzniknulo to, že se začaly paradoxně ty posty, které jsou jakoby emočně nejvíc charged, to znamená nejvíc nabitý, tak se začaly tou sítí vlastně šířit daleko rychleji. Takže potom vzniknul celý ten problém s tou radikalizací, s těma bublinama a tak dále. A to hodně zatajili. Teď před 14 dněma nebo třeba nedělema byla aféra Facebook Files, kde už to jedna z jejich produktových manažerek nedržela a dneska nasvětlovala a předala do svých žurnálů údaje právě i tady o tom algoritmu, o tom, co se kolem toho dělo, okolo depresí násilných let na Instagramu a tak dále. A z toho vyplývá, že Facebook ví, co způsobuje ve společnosti, věděl o genocidě Ujgurů, ne, Myanmaru, těch muslimů, v Barmě, viděl řadu dalších věcí, viděl, jak je toxický obsah v Jižní Americe a tak dále, ale odmítl to s tím cokoliv dělat. Ono s tou personalizací to jde ještě dál. Tohle je knížka, která mě moc nezvíděný v češtině, protože to je fundamentální. Jmenuje se The Age of Surveillance Capitalism, to znamená věk svítícího kapitalismu. Hodně se točí kolem Google, ale zároveň kolem Facebooku. Napsala ji profesorka Harvardu Shushana Zubov a ona popisuje přesně jako biznisový a jako kulturní zákonitosti fungování tady těch firm, které shromažďují data, potom neprodávají ty data, ale derivují extra různých hodnot. A jedna ze základních jako premis té knížky je, že takovýto, jak se říká,
že vždycky utečou data, že vždycky nějaký data ví, že oni se snaží shromáždět víc dat a tak. Tak to, že se snaží shromažďovat co nejvíc dat, tak to je jejich biznisový imperativ. Jako kdybyste byli dřevařská firma nebo ropná firma a potřebovali jste vytěžit prostě co nejvíc ropy, tak oni potřebují těžit co nejvíc dat, protože oni zjistili, že to základní cyklus, který je tam v prostředku, který jsem vám ukazoval, že nám dávají ten personalizovaný newsfeed, takže ten je jako hezký, že to nás činí jako šťastnýma, chodíme tam a máme na tom závislost nakonec. Ale že tam je zajímavý, že tam vzniká ještě něco, čemu se dá říkat behavioral surplus, to je tam trošička s tím zeleným kůzkem nahoru. To znamená, že tam vzniká nějaká přidaná hodnota, ze který se dá jako vyderivovat vzorce chování, který se potom dají prodávat. A to je ta reklama, kterou oni prodávají. Takže ta, to je, čím víc dat oni mají, tím největší ten surplus a tím jsou přesnější ty predikce našeho chování. Predikce chování znamená, jaká je pravděpodobnost, že kletnete na určitý ty reklamy. U každého z nás, když já budu zadat reklamu, tady pro vás a budu cílit na vás na všechny, že studujete tady na KISKu, tak mi vyjede nějaká cena, což je vlastně za tu reklamu, za ten klik, což je vlastně jako materializace peněžní toho, jak je pravděpodobný, že vy na tu reklamu jako kliknete třeba na prací prášek nebo na věci. A samozřejmě, že taky jde o to, kolik nás se snaží tu reklamu zadávat, je to trh. Ale je tam teda trh, který je úplně mimo naší kontrolu, my vlastně o něj nic nevíme. A je velký mýtus, že takový to, co se říká, if the service is free, then you are the product. Pokud je služba zadarmo, tak vy jste ten produkt. To není pravda, my jsme surovina, my jsme produkt. Protože my jsme vlastně vstupní surovina pro tady ty, jak ona tomu říká, ta Šošana, paní profesorka, behavioral futures markets. Pokud kupujete na burze, tak víte, že jsou ty futures. Jestli kupujete ten vagon pšenice a doufáte, že se toho prodáte, než budete se opravdu koupit, tak tady oni prodávají vlastně nějakou budoucnost, nějaké naše kletnutí. A je tam zajímavý to, že tady je vlastně úplně nový druh korporace. My se můžeme podívat na jako historii firm, tak že jo, když byl Henry Ford, tak byla tady ty výrobní korporace, tam vznikla ta masová výroba, takže ty vyráběly z reálných věcí, dělníci, nějaký jiné věci. Potom přišly nějaké jako informační korporace typu IBM, kde už pracovali takzvaný bílý výjimečky, pracovali na počítačích a jejich výstupem už nebyla reálná věc, ale byl nějaký IP, nějaký patent, nějaký intellectual property, jak něco dělat, jak něco zefektivní. No a tady už jsme jako v nějaké takové jako zatím finální fázi, kdy už se tomu zase dá říkat algoritmická korporace, kdy už tu práci nedělá člověk, v tom prvním sloupečku už to dělá stroj, už to dělá algoritmus, vstupem jsou všechny možné data, v tom případu hlavně o lidech. Nástroj už není ani počítač, ani soustruh, ale je to prostě nějaká platforma někde v cloudu, jako těžko uchopitelný obrovský datový centra a výstupem je potom ten vzorec, je prostě nějaká predikce, nějaký statistický výstup, který způsobí. A takže teď je otázka, jako co se může pokazit, odkud go wrong. A dneska se v souvislosti s Facebookem a s dalšíma říká, že no, tak jako fake news a manipulace a deprese náctiletej vole, co jsou na Instagramu, to je takové jako negativní konsekvence. To je asi jako když Exxonu nebo nějaký jiný velký ropní firmy vyteče tanker. Když se žili, když budou ropy, vyteče tanker, tak se řekne, ups, to jsme nechtěli, zlepšíme procesy, aby už se to nikdy nestalo. Dá se argumentovat, že tady ty problémy, a řadu, které z nich se ještě bavili, takže nejsou jenom negativní konsekvence, ale že to je jako přirozená součást a efekt toho, co ten biznis dělá. Tak jako přirozený efekt toho, že tabáková firma prodává tabák v klasických cigaretách, tak je, že určitý procento populace dostane rakovinu plic nebo něčeho jiného. Proč? Protože pokud je cíl udržet naši pozornost, tak nám dávají to, co se nám líbí, což by se dalo rozvinout nejenom, co se nám líbí, protože u nás to může i naštvat, ale hlavně nás to donutí interagovat a vracet se, takže nejprve jenom o té pozitivní emoci, ale je to obecně o emoci, spíš ta negativní ještě funguje taky dobře. No díky tomu, že nám dávají to, co se nám líbí, nebo co z nás bude emoce, tak potom nás to polarizuje do těch bublin, o kterých se mluví. A už dneska jsem běžně svědkem jako hovoru, kdy lidi říkají, v mojí bublině se říká tohle, co je ze Zemany, v mojí bublině se říká tohle, jo. Asi to říkáte taky, asi už tady ten termín znáte, že jo, prostě ta naše bublina, tak
tak to je přirozená jako efekt toho, jak ty platformy fungují a jak je postavený ten algoritmus. A je tam trošku materií pojmů, protože se mluví o bublinách a pak se mluví o komorách, o zvěn, jako chambers. Existuje taková taxonomie, která mi se docela líbí, kdy ten základ je filter model. To pomenoval jeden Američan už asi před skoro 10 rokama v souvislosti s Googlem. Když přijdete na Google a zadáte tam klíčové slovo, tak máte jiný vyhledávací výsledky z pravidla, to je co často, než váš kolega vedle vás. Moje žena, když přijde na Google a dá Apple, můj oblíbený příklad, tak já když to udělám, tak mě to najde Apple, jako firmu, že mě to najde spíš jako nějaký typ, jak pěstovat nebo na zahradě, protože není ajtečka. Takže tam máme nějaký filtrování, kde algoritmus filtruje informace pro nás. A tím jsme v nějaké bublině informační. Ještě to nemusí být jako nutně na závadu. Google mimo toho, že se snaží taky dostat všechny data z Androidích telefonů, aby taky cíle reklamu, tak ale co se týká Google jako služby, tak to je super, že najdete rychle to, co chcete. Ale potom nastává další level, a to je ta epistemická bublina. Epistemie je, že ta jako nauka o tom, jak vnímáme svět, jak ho interpretujeme. A to už je problém, to už je takový to, jak už se koukáme na ten svět určitým prismatem, že chceme být v EU nebo nechceme být v EU a na to vede potom, co všechno, co se děje, tak je třeba vnímaný tím prismatem a tak. Je to jsou nějaký lidé s jednotným světonázorem a úplně ta nejtvrdší verze je potom echo chamber, to je ta komora ozvěn. To je v podstatě jako epistemická bublina, kde lidi mají stejný světonázor, ale ještě se tam zradikalizují nebo někdo je zradikalizuje, to je důležitý. Tak, aby se cítili jako v opozici vůči zbytku. To, že máte nějaký názor na svět, neznamená, že nutně si musíte myslet, že ty ostatní jsou blbci, ale v okamžiku, kdy se myslet začnete, tak už jste v té komoře ozvěn. Takže okamorovci versus pravdoláskaři versus prostě babišovci versus levičáci, pravičáci, ateisti, křesťani, a už se do toho na té síti mele a ať už jste v kterýkoliv z nich, tak nevíte, co se děje v té druhé, že tam nechodíte, algoritmus vám to nedává, ale myslíte si, že ty lidi tam jsou blbci. Takže to je potom ta komora ozvěn. A jenom aby to nebylo abstraktní, tak tady to je výsledek výzkumu z voleb 2020, loňského roku, kdy věci dělali analýzu twitterového provozu v Americe, těch značných účtů. To, na co se koukáte, tak to jsou přesně ty echo chambers, modrá jsou demokrati, to je provoz, nevím, asi za 3 měsíce okolo voleb. Jednotlivý kolečka, pokud tam jsou vidět, nebo ty tečky. Pokud jsou černý, tak je potom Twitter zakázal. Pokud nejsou vybarvený, tak do dneška existují. Jejich velikost značí počet postů a zároveň jejich napojení na ostatní, takže jejich důležitost té síti. To modrý nahoře je demokratická echo chamber, to červený dole je republikánská a to hnědo černý, tak to je QAnon. Takže demokrati, republikáni a QAnon a potom tady vlastně v detailu tam ta největší černá kulička, černá znamená, že byla zakázaná, tak to je Donald Trump. Ten je přesně na pomezí republikánů a QAnonu jako konspirační teorie. Takže tady vidíte, to jsou data agregovaný, je to výsledek běžných výzkumů, tam je nějakých lidí, kteří prostě ukazují, že ty echo chambers nebo ty komory, bubliny opravdu existují a jsou poměrně význační. Tam někde nahoře u toho modrýho, tak kde se spojuje ze zhora jdoucí modrý v tom hlavním streamu a ze spodu jdoucí červený, tak tam je jako periodikum, nebo prosím, jak jsem říkám, nový server The Hill, který informuje sdělení podění z Washington DC a snaží se jako informovat z obou stran, jo, to jsou jakž takž jako nezávislí. Takže to tam propojujou a jinak tam vlastně moc propojení není. Je to v podstatě oddělení. A je zajímavý, jak ten QAnon, k tomu se ještě dostanu, jak jsem říkal, tak jak je to takový jako toxický národ na té republikánské straně a ta hlavní tepna, která ten národ vyživuje, do toho Donald Trump a lidi okolo něj. No a samozřejmě, u nás máme vrchního komořího, nebo jednoho z vrchních komoří, Tomiho Okamuru, který si kultivuje svůj echo chamber už v řadu let, proto už vyniká na Facebooku žádná skupina. Tomiho Okamura mi dal ban a lidi se tam chlubí, že dostali banána od Tomia. Že stačí tam přijít, ne, co se bude zeptat a hned ho dostanete. Proč? Protože on potřebuje udržovat tu svou bublinu čistou, jako nácek, tak má čistotu rád. A tím se dostáváme k něčemu, když už jsme teda takhle rozdělený do těch bublin, tak vlastně, komerční nácek se měl říct, tak vlastně v tu chvíli je
tam prostor pro něco, čemu se dá říkat digitální nebo výpočetní propaganda. No, v tuhle tu chvíli se vám mění způsob, jakým informují se lidi mezi sebou a jakým způsobem můžete lidem tlačit nějaký narrativ, nějakou propagandu, něco, co chcete, aby si mysleli. To teďka jste to museli dělat přes veřejnoprávní nebo komerční média, nebo přes nějaké letáky na ulicích, který musí být třeba nečte. Dneska už to můžete dělat právě tady na té pěkné infrastruktuře, kde jsme všichni v těch bublinách a dá se v ní zadávat politická a jiná reklama. A jeden z argumentů vždycky, když tady o tom mluvím, tak vždycky se ozve někdo, říká, no propaganda tady byla vždycky se lhalo, vždycky se lidi ovlivňovali vládnoucí elity už od prostě jako velké francouzské revoluce přes druhou světovou válku na obou stranách. Komunisti, my jsme tady žili propagandisticky velice bohatým ekosystémem svýho času, já jsem se v tom ještě narodil, bohužel, až prostě po moderní době, kdy Obama byl první, kdo využil sociální sítí jakž takž, a Trump potom s díky Cambridge Analytica opravdu naplno. A samozřejmě komerční firmy dělají propagandu taky. Pravdou je to, že ta tradiční propaganda fungovala pořád trošku jinak. Dneska ten princip propagandy je, že je to demokratizovaný. Není problém, když budete chtít, tak vzít relativně málo milionů dolarů a zvrátit jako vývoj voleb ve středně velký země, jako jsme my, když budete chtít. A dá se argumentovat, že jsme jako vlastně na nějakém tom, na tom bodu změny paradigmatu, jak se říká, ten paradigm shift. Vlastně to, že se mě něco fundamentálně mění. Dá se argumentovat, že se mění, že se změnil už a mění se fundamentální způsob, jakým komunikujeme díky mobilům, díky superpočítačům, který všichni taháme v kapse. Výkon, který máte u sebe v kapse dneska, tak je úhrnej výkon všech počítačů na světě z roku 1977 nebo něco podobného. Má to každý z nás a jsme všichni permanentně propojení a teda a teda. Je to srovnatelný s dobou, kdy prostě 1450 přišel Gutenberg s tím tiskem a do té doby měla monopol v podstatě na gramotnost a na informovanost církev a nějaká hodně úzká vládnoucí elita. Gramotnost nebyla běžná, dokonce řada knížích nebyly běžný. Když kázali v latině, tak tam mluvil nějaký gibberish a tu latinu si vymýšlel, že ani latinsky neuměli řadat. A jediný, kdo měl knížky, byla vládnoucí elita a církev a ty knížky se ručně přepisovaly. V okamžiku, kdy vznikl, kdy teda se Gutenberg vynalez knihtisk, tak tady to je teda z Wikipedie, což mám graf, který ukazuje, jak během 15., 16., 17. až 18. století vyskočil jako evropský, jako ten output, to znamená výstup vytisknutých knížek. Takže během jako 200 let, z řádově nějakých tisíců, možná 10 000 knížek, jste se dostali prostě najednou na jako miliardu. Najednou byla miliarda knížek. Úplně fundamentálně, jako v podstatě zboření informační dominance církve a krále. Najednou lidi byli gramotní, že díky osvícenství se u nás zavedla potom ta povinná školní docházka a tak dále a tak dále. To je vlastně dost úplný dobe nebo výsledek toho. A co se stalo, tak o 67 let později Martin Luther přidal ten svůj slavný manifest na řetou kostela, já už měli vždycky zapomenu. A potom jsme z toho měli 30-letou válku, kde se dalo říct. Protože najednou tím, že lidi získali přístup k tým samým informaci, získali knížky, získali Bibli, naučili se jí číst, tak vznikly dva výklady. Předtím byla dominance, byl jeden výklad, tím bylo víc. Museli si to vyříkat během nejkrvavějšího konfliktu do té doby, kdy je jinak. Takže my teď jsme na podobném paradigmatickém zlomu. Tohle, co vám ukazuju, tak je jako dneska, ale je to podobný typ změny. Tohle, na co se koukáte, už jste viděli ty cloudy, tak tady to je botnet, to je síť a umělých twitterových účtů, je to teda z roku 2017, když píkoval Bitcoin. A je to botnet, který čítá několik desítek tisíc botů, ty jsou tam různě napojený, jsou tam i reální účty, ty boty se snaží jako obklopit reální účty a posílat jim nějaký tweety a menšnovat je a doufají, že to, se to chytí a že to třeba ten reální účet takhle dál pošle. A účel tady toho botnetu je manipulace cenou kryptoměn v té době. V té době vznikaly takové dneska nový a nový kryptoměny a dneska, když někdo vymyslel nějakou novou, tak potřeba ji vykopnout, dostat ji do povědomí, tak se zaplatil botnet, který začal, prostě, aby mě začal pušovat zprávy, tahle to je nová, to the moon, Lambo a tak dále, tak mít message těch kryptotraders, aby ji dostal vejš ve výsledcích vyhledávání, aby obsadil relevantní hashtagy, a tím pádem vlastně získal nějakou dominanci v tom veřejném prostoru. Čili tohle je o získání dominance, to je o tom, že vy prostě
že už se na ten informační prostor nekoukáte tak, že zkusíte oblbnout editora televizních novin, aby vás tam pustil, abyste tam mohli něco říct v prime timeu, ale v podstatě se snažíte vytvořit v tom informačním prostoru dominanci, aby vaše verze událostí, váš pohled na svět, vaše message, váš hashtag vyhrál. Na tom jsou založeny všechny aktivistické hnutí. Dneska základ dobrého aktivistického občanského hnutí je obsadit hashtag kroužku ženu, že to jsme dneska viděli v nedávno proběhnuvších volbách. Prostě. Tak, a my měli odnety, možná v tomhle případě měli, protože ženy v parlamentu samozřejmě chceme, ale je to teda o získání dominance. Tohle to jsou jako další obrázky, ale je to v podstatě jako abstraktní umění, tomu říkám, že se to dá těžko pochopit a těžko to můžete nějak jako s tím, co jako, nějak jako dělat v danou chvíli, pokud si něco neudělá vláda nebo ty sociální sítě jako takový. Tohle to je to, ta změna. Najednou jako můžete automatizovaně utvářet narrativy, o čem se mluví, co se lidem ukáže v těch chvílech, jaký hashtagy uvidí jako trendující a na tom to, co si ty lidi budou myslet. Takže tomu říkáme výpočetní propaganda. To už není, že sedí prostě skupina jako aspirantů na Pulitzerovu cenu a napíšou článek a pak ho teda v New York Times vyjde a položí prezidenta. Tohle už je o tom, že uděláte technologický a finanční nějakou infrastrukturu pro to, abyste prostě nahrnuli do veřejného prostoru vlastní verzi událostí. Piráti to evidentně neudělali. Proto prohráli, že to evidentně udělali. Tak. Přišel čas memetických válek, to je titulek jednoho jako článku, který vyšel ve Zborníku na to v roce 2015 od člověka, který se jmenuje Jeff Gizea, jak se to čte, což je poradce Petra Thiela ze Silicon Valley, to je jedno, a on tam argumentuje v reakci na ISIS, což je islámský stát, tak v roce 2011, 2012 a tak dále, tak prostě docházelo k tomu, že díky YouTube ISIS na to, jaký to byly vlastně jako středověký tmáři, jsou jako Taliban ještě horší, tak velice dobře zacházeli se sociálními médiama a podařilo se jim narekrutovat řadu lidí ze západu, kteří se sebrali a šli za ně bojovat ve svatý válce prostě proti bezvěrcům. To znamená, zacházeli zradikalizovat lidi. A v reakci na to tady ten pán napsal teda, že je čas memetických válek, a že zatímco za tradiční kyberválka, to co znáte z filmu, když je tam ten hacker s tou papucí a prostě hackuje se do toho systému, tak tradiční kyberválka jde o to se dostat do systému, dostat se k datům, získat kontrolu nad systémem. Memetická válka je na tom samém spektru, jenom ty systémy musíte rozšířit do naše mozky, na to kontrolu jde o to dostat se do našeho mozku. Manipulativně, díky technologickým prostředkům, díky sociálním sítím. No a k tomu vám slouží memetická válka, tak k tomu vám slouží memy. Všichni se dneska posíláme memy, během vole to byla memetická smrš, když spadnou Facebook, tak byl nějaký super, který jsem viděl. Existuje nauka o memech, lidi, kteří to zkoumají na danou chvíli, jak se to ty memy jsou, že to nejsou jenom gify, prostě animovaný nebo něco podobného. Dá se říct, že to je jednotka kulturní informace, prostě něco, co nese nějaký kulturní aspekt, nějaký kontext, že to není jenom čistý jako kus dat, nějaký údaj, ale je to kontextuální, proto dneska kolují ty vystřížené memy z Cinemanu, protože v českém prostředí to jako rezonuje. Přenáší se a ukládá a replikují se v komunikačních kanálech a informačních úložištích. To je pravý teorie. Představte si servery, telefony, jakýkoliv kusy křemíku, na který jdou uložit data a zároveň i naše mozky. A z hlediska propagandy je důležitý, že ten obsah má být jako emotivní, emočně zavarvený z pravidla a má vést, má vlastně plnou úlohu nějakého jako nudge, nějakého štouchu. To znamená donutit vás ne a priori k akci, ale aspoň jako posunout to vaše vnímání něčeho. Jo? Čili když zasadíte prostě jako teď, co se děje ze zemem, do kontextu s hrou vodci jmenovaná Záskok, tak hned všichni vědějí a všem to zůstane v hlavě. Tam je tu maminku, který vedle tu ruku něco podepsala, jestli to někdo z vás pamatuje ještě. Jsou jiná generace, já vám tady možná povídám hauze, který ani neznáte, ale to je v podstatě to, kdy to má velkou sílu. Jo? A audiovizuální vyvolávat emoce a samozřejmě díky té sítě a díky kreativitě lidí prostě probíhá permanentní remix, úprava, další metamemy, které prostě na to navazují a teda a teda. Politický propagandě prostě už minimálně od Brexitu. Tohle je příklad z roku 2019, kdy prostě to jsou memy od Borise Johnsona,
Boris Johnson vyhrál předsedu jejich konzervativní strany a chystali se volby, nebo jak to bylo, a on už tady, ten jejich tým okamžitě naběhl na to, že začal zkoumat jako memy, které budou fungovat, které budou rezonovat s různýma částmi voličské jako populace. Pomocí takzvaného multivariantního testování, to znamená, že v podstatě tohle třeba se dá vygenerovat strojově, čili v podstatě jako si tak jako rozsegmentujete, charakterizujete jednotlivé části populace a pak klidně i skoro necháte jakoby stroj vygenerovat ty memy, pak to pustíte na testovací vzorky, zjistíte, co má nejlepší efekt a tím máte potom jako vysoustruženou, vyselektovanou množinu memů, který pak budete pouštět na určitý skupiny populace do během volební kampaně. Jo? Tohle to je zastavý početní propaganda, tady to už prostě není, že jedno kreativní centrum udělá plagát, ten se někam pověsí. Tam už je o tom, že testujeme prostě na milionech lidí memy, který budou fungovat, který se budou nejvíc šířit, s kterým budou lidi nejvíc interagovat a teda. Takže jde o naše mozky a zneužívá se nebo využívá se v podstatě dvou mechanismů, jak náš mozek funguje. Ten první je, že my si všichni myslíme, že jsme racionální bytosti, ale není to pravda. Iracionální, já teda tady ten číslo, ale se přiznám, úplně nevěřím, ale experti se na nich shodují, kterých si vážím, tak je tady řeknu. Ještě bych věřil tomu prvnímu, že vlastně, když jste zdravý člověk a máte v pořádku smysly, tak ten průtok dát je 11 megabitů za vteřinu, to je hodně pomalý PCčko, nebo co máte tady v domě, prostě dneska už to máte v telefonu. Takže jako dost, ale pořádný Netflix to není. Ale co je důležité, takže naše kognitivní, jako racionální vrstva údajně umí zpracovat řádově jako stovky, my říkají desítky, já věřím stovky, a kdyby tisíce, tak je to pořád jako, jenom jako zlomek. To znamená, že to, co vám jde jako přes smysly nervama do mozku, se musí zpracovat a ta naše racionální vrstva na to nestačí. Takže tam jako nastává jako prostě, jako, jak se tomu říká, nepoměr. No a na tomto fungujeme iracionálně na základě tzv. Kognitivních zkratek. A ta knížka je velice významná, od Daniela Kahnemana, Thinking Fast and Slow, kde on přesně pomenovává tyhle ty myšlení, pomalé racionální, rychle iracionální a dává to do kontextu s behaviorální ekonomií. A marketéři a prodejci moc dobře vědí, a je to dokázaný z výzkumu, že když šáháte do toho regálu, abyste si koupili teda tenhle jeden ketchup, myslíte si, že jste se racionálně rozhodli, tak už jste se, tak se rozhodlo vaše podvědomí už před třema vteřinama a vy si to jenom racionalizujete. Čili my jsme, jako, my jsme opravdu chodící iracionální jednotky, stroje, které jenom racionalizují to své chování, to znamená všechny negativní emoce a další věci samozřejmě utváří vaše racionální jednání. Těch zkratek, na základě kterých takhle, ty zkratky nejsou špatně, to není deficit, ono dlouhodobě nám to vycházelo evolučně. Že když jsme byli někde na stepy, jak říkám, zachrastilo vedle nás křoví, tak jsme radši vzali nohy na ramena. To byla ta zkratka. A divný zvuk zdrhám, že jsme tam stáli a teď jako koukali a aha, jak moc to zachrastilo, je to hodně nebo málo, bez leta nebo všeho zůry, které by nás to mohlo sežrat, takže lepší radši rychle zdrhnout. Čili ty zkratky jako dlouhodobě a obecně nám pomáhají bez tom světě jako přežít. Tenhle ten obrázek je z Wikipedie, dal ho dohromady už před lety jeden designér, tuším, že vyksal kasy nebo něco takového a chytnul se dneska, ho můžete vidět řadě jako prezentací a publikací. Tak to ukazuje vlastně 188 tuším druhů takovýchhle našich zkratek. Nebudem si je tady číst, ale oni jsou rozdělený do 4 kvadrantů vždycky v tom rohu, jo. Tadyhle dole zelený, meet to act fast. V podstatě všechno se to točí kolem toho, když je nějaká buď přemíra nebo nedostatek informací. Proto jeden ze základních pravidel třeba úspěšného pohovoru, když jdete na pracovní pohovor, tak je, že nejdůležitější je těch prvních 10 vteřin. To vám musí řekne každý personalista. Protože tam si na základě nějakých kognitivních zkratek a předpojatostí každá z těch stran utváří názor na tu druhou stranu a je potom hrozně těžký ten názor změnit. Protože se vás zeptá, viděl jsi včera klubu, nebo viděl jsi včera klubu toho týpka, že jmenu mě přišel nějaký divnej. To je ono, jak divnej. Jenom viděla 10 vteřin, 15 vteřin a přišel nějaký divnej. Tak tam je ta předpojatost. Tam to není racionální, tam je to prostě na základě vaší předchozí zkušenosti. Čili, když je hodně informací, nebo nemáme dost informací, tak fungujeme racionálně.
A s tím hodně informací se právě využívá v té propagandě. A bylo to přehltit nás informace, aby jsme se v tím ztratili. Druhý aspekt mozku, tak je takzvaná neuroplasticita, což je v podstatě ten mechanismus, kdy se v mozku neustále utváří nové spojení. To v dětí se to děje pořád, děti prostě nasávají všechny věmy. A u nás s věkem to klesá, samozřejmě u starších lidí už to moc třeba nefunguje tolik, ale pořád jako se nám do toho mozku zaznamenává v podstatě všechno, čemu jsme vystaveni. Na tom staví efekt, který se jmenuje familiarity principle nebo mere exposure efekt, efekt prostého vystavení, je dokázán z řady výzkumu i v souvislosti s dezinformacemi, že vlastně stačí, aby vám několikrát ukázal nějakou léž a ona ve vás zůstane otisklá. Vy tomu pořád nevěříte, ale utvoří to, trošku vás to posune v tom vnímání té reality. Takhle fungují celou rádia, MTV, prostě YouTube a tak dále. Slyšíte poprvé písničku v rádiu, nenávidíte ji, ale když to rádio posloucháte další dva dny, tak si to zpíváte na speše, protože prostě se vám to do té hlavy dostalo ten den. TikTok už je potom jako memetický programování na steroidech, asi to, že z vás znám, tak končí ve věnu, asi pouká na to, jak mi dopadá ve schodu, nebo něco podobného. No a jsme u QAnonu, tak kdo asi se zachyčili největší událost, ne největší, my máme trochu větší, ale 6. ledna napadení kapitolu v souvislosti s americkými volbami, tady ten borec, ten byl vlastně ve všech malých dnech, tak se to jako spláchlo, že to je konspirační teorie, nic není. Ono se ukazuje, že to je něco daleko většího, my jsme o tom teda taky měli v kanárkách už na jaře. Za A teda, je to konspirační teorie, je to agregát všech možných konspiračních teorií, židozemnáři, deep state, pedofilní kabala. Hlavní, jako ten ústřední motiv je, že teda svět ovládá nějaká tady ta metastruktura z židozemnářstvou, nevím jaká, demokratická, která v podstatě žere malý děti, by se dalo říct. Mezi tím ještě zneužije a tak dále. A že to samozřejmě, že v tom se je zatažená Hillary Clinton, Obama, Soros a všichni. A že existuje bojovník světla, což je Donald Trump, který ten svět zase vrátí jako do pořádku, takže je tam ten kult osobnosti postaven. Což je jako obskurní, neuvěřitelný samo o sobě. Ono to má za sebou nějakou historii, já ji překročím, ale měli v tom prostě právě jako amplifikace ruskýma botnetama. Nicméně, k čemu teda došlo, je, že potom příznivci na konci mají už Ivano už má nějaký reprezentanty v americkém senátu a bohužel teda teď v srpnu došlo i k vraždě, k radikalizaci určitých lidí do té podoby, do té míry, že jeden surfař nebo majitel surfařské školy na Floridě zavraždil své dvě malé dcery, protože uvěřil, že mají nějakou ještě větší DNA od jejich matky, vlastně uhrávalo z toho. Podle toho, co říkal jeho blízcí, tak už je prostě s ním poslední rok nedal, protože měl už jako posunutí vnímání reality. Díky covidu, díky tomu, jaký obsah konzumoval. Není to jenom, jestli někdo z vás pamatuje na toho důchodce Valdu, který chtěl schodit tu kládu a vykolejit vlak a pak to hodit jako na muslimský migranty, tak ten byl úplně stejně radikalizovaný právě tím Okamurou. No se tomu lidi sněhu, že to není možný, že to byl jenom nějaký blázen. Tohle existuje, tohle se dá využít, říká se tomu stochastický terorismus. Prostě v okamžiku, kdy máte obrovský dosah do médií, poslouchá vás 10 milionů lidí a vy řeknete, tenhle by si zasloužil dát do huby, tak je velká pravděpodobnost, že jeden z těch 10 milionů se toho chytí a bude tomu dotyčnému dát do huby. Náhodný, statistický, stochastický. Vy jste mu to vlastně neřekli, jste to jenom tak plásli. A někdo tam může být nastavený tak, že bude a udělá to, takže tady bohužel se stalo tohle. Ale i v té mase to má velký efekt, tohle výsledek výzkumu z května letošního roku, který dělala dokonce americká křesťanská asociace, která zkoumala dopady QAnonu na americkou populaci, zjistili, že nějakých 15% že věří těm základním tezím QAnonu. Nemusí věřit tomu, že jako Donald Trump je nějaký spasitel, ale věří tomu, že svět je ovládán nějakýma temnýma strukturama a že bude potřeba vzít kontrolu do vlastních rukou a že dobrý proto mít doma zbraně, protože až to přijde ten Armageddon a bude potřeba ten svět vyčistit, tak se o to musí všichni postarat a tak dále. A samozřejmě nejvíc těch přívrženců republikánů, to jsme viděli na tom Twitterovém proudu. Čili tady nám jako probíhá díky tomu, že ty lidi máte rozparcelovaný, díky tomu, že dokážete doučit těch kognitivních předpojatostí a zároveň toho principu opakování, že prostě ten obsah dobře mixujete a dobře posíláte, tak dochází k radikalizaci těch jako čem vlastně jednotlivých skupin.
U QAnonu to šlo ještě dokonce dál, to je spíš jako zajímavost, tyhle videa už na YouTube nejsou, ale v podstatě odborníci na psychologii, neurovědu a hypnozu, tak se shodují s tím, že tam byly videa, které dokázaly jako moderovat nebo modulovat jako hypnotický stav. Hypnotický stav není, že usnete něco, co se vám zdá, ale to je vlastně stav jako nějaký vyšší formy vědomí, kdy jste naopak velice receptivní. Takže si představte videa, kde prostě ten hluboký hlas říká, teď si představte, že ten svět ovládá satanistická kabala, a potom se vám začne ten hlas distortovat a potom začne hrát dejitní muzika a celý ten obraz a vás to prostě dostane do toho módu, kdy jako, když jste na to dobře nastavení. Ne každýho, ale řadu lidí. A takových lidí tam byla řada, YouTube je nakonec teda stáhnu. A jakože tam jako si hrajou s lidským mozkem, to asi tak musím říct. No a teď ty důvody, já vím, že asi trošičku přetáhnu, ale už budu na konci. Tohle to jako je šílený, že jo? Teď je otázka, proč se to děje. My si musíme říct, proč se to děje, aby jsme s tím mohli něco udělat. Jo, tohle je realita, mám dvě malé děti a nechceli ty reality, že jo? To tady mám půlku toho, o čem mluvím na kanálce. Pokud jste depresivní, tak to neposloucháte. Jedna věc je, když si to vezmete, tak Facebook je prostě 3 miliardy aktivních uživatelů měsíčně. A je to firma komerční, která má řádově a několik těch 40-50 tisíc lidí. Většinou to jsou jako chlapci, programátoři, geniální, kteří si vidí někde Silicon Valley a v pár nějakých IT centrech po světě. A tyhle lidi plánují skrz datovou vědu, machine learning, algoritmy, na co se bude 3 miliardy lidí měsíčně, každý a 2,5 nebo kolik každý den koukat. To se nebavíme o tom, že to otevřete a zavřete, se bavíme o tom, že to lidi tam třeba strávají svou půl hodiny denně. V řadě případů 2-3 hodiny denně. To znáte z vlastní zkušenosti, ať už u Facebooku nebo u Instagramu, přijdete na tramvaj, máte 5 minut, co uděláte, vytáhnete telefon a co je novýho. A vždycky tam něco novýho je, právě proto, že to ten stroj ví, že to potřebuje. A takže dá se argumentovat, že jako Mark Zuckerberg je jako jeden z největších jako diktátorů všech dob. Proč říkám diktátorů? Protože on není standardní CEO standardní americké korporace, on je neodvolatelný. Tím, co ve standardní americké korporaci představenstvo dosazuje CEO, je tedy to naopak, protože se to tady drží speciální třídu akcí, která mu dovoluje být jako neotřesitelný mu a několika dalším lidem. Takže on je ten, který tam sedí, jestli je to bílej kůň, někoho jiný, to se neví, ale je to teda člověk, který jako za to za celý odpovídá. A dá se argumentovat, že prostě takovýhle obrovský, autokratický, socioekonomický systém, to už jenom koukání na fotky, Facebook je centrum, celá ta platforma je centrum obrovského biznesu, multimiliardového, kde prostě se prodávají věci, kde je reklama, kde lidi prodávají služby, produkty a tak dále. Tak tady to celé prostě utváří, to je centrálně plánovaná ekonomika, prostě, kterou jsme tady měli, to taky krachlo. Si tohle nemůžete řídit z jednoho centra, protože ještě z centra prvního, jako zřejmě bílých nebo indických programátorů. Málo žen, málo transgenderů, málo kulturní diverzity a tak dále. A tyhle lidi řídí prostě jako narrativy nebo stroj, který distribuje narrativy pro celý svět. Čili z hlediska informační nebo takový tý governance, je to jako vlastně nonsense, je to jako nějaká komunistická jako pseudoutopie. Další věc, kterou jako proč ten důvod je, tak samozřejmě transparence. Ten Facebook je jako black box a všechny ty platformy, je to prostě černá jako skřínka, my nevíme, jak ten algoritmus funguje. To, co jsem vám tady povídal, tak to jsou analýzy jako z univerzit, anebo to, co teda vytáhla ta whistleblowerka, ale my nevíme, což je naprosto absurdní. My tady máme majoritní platformu, v Čechách je na tom teď až 7 milionů lidí, to je majorita samozřejmě dospělé populace, měsíčně, podle toho, co se říká, a my nevíme. Když tady chcete mít celoplošnou televizi, potřebujete získat licenci, to znamená, že potřebujete nějakou radu přinést programový schéma a říct, tak já tam budu dělat komerční televizi, která bude vysílat seriály, nebo zpravodajskou televizi, která bude dělat toho. Aspoň tohle musíte udělat. Tady nemusíte udělat vůbec nic. Tady vám stačí, že si to vidíme z toho telefonu a hurá, máme prostor 5-7 milionů lidí. Takže transparentnost je jeden z obrovských problémů. My nevíme, jak ten algoritmus funguje. Oni udělají změnu toho algoritmu z týdnu na týden. Řadě lidí, kteří se tam možná živí, mají už optimalizované stránky, tak najednou ten business klikne. Pro ty z vás, kdo se pohybujete v online, tak to asi znáte, že stačí, aby Google trošku pohnul.
nebo Facebook s nějakým parametrem a najednou to, co vám fungovalo v rámci prostě standardního online marketingu, tak už vám nefunguje. Čili a přitom vlastně ta transparentnost je důležitá, protože řada jiných biznisů, taky multinárodní, třeba ty farmaceutické firmy, o kterých si říká, že je to zlo, protože na rok farma je zlo. Já jsem tam pracoval jenom jako disclosure. Takže z vlastní zkušenosti, jako to je jeden z nejregulovanějších a nejtransparentnějších biznisů. Protože všechny léky, které jdou na trh, tak jsou známí ty za A, co to je za lék, co to je za sloučeninu, jak se to vyrábí, jsou kolem toho veškerý protokoly a tak dále a tak dále. Tady nám nějaký algoritmus cpe něco do hlavy, memeticky, a my nevíme, jak funguje. Na základě čeho, proč, proč se mi ukázal tohle ve feedu, proč se ukazuje tohle další milion lidí. Tohle je teda ta whistleblowerka, o které jsem mluvil Francis s Hogan, která je teď jako v médiích, jsou s ním prostě diskuze. Já si mám ještě trochu problém, že ona říká, že tu firmu chce jako I want to fix the company, ona to chce jako opravit. Tak mi to připomíná to, co říkali lidi za Perskýho era 68, že chtěli opravit tu stranu zevnitř. Já si myslím, že to je nereformovatelný ještě z jiných důvodů. Regulace, já jsem spíš jako pravicově smýšlející člověk, nejen radikálně, ale spíš jako nebo svobodou myslím je. Myslím si, že trh umí vyřešit lecos, a ne zelka všechno samozřejmě. Nicméně regulace je potřeba, regulace jako ochrana. Jo. Auta jsou bezpeční proto, že jsou regulovaní, relativně bezpeční. Všechny vypadají stejně jako hodící strojky právě proto, že jsou regulovaní, že tam jsou tak tvrdý normy, že prostě tam nic jiného, než to kulatý vajíčko, nebo jak jsme to řekli, nevymyslíte. Takže když pak vidíme ty povodáky na Kubě, tak my si říkáme, ne, to bychom chtěli, to je to auto, tak skrtka, prostě to velký. No, takže regulace. Automobilový, letecký, jakýkoliv jiný biznis, potravinářský, farmaceutický. Facebook a další platformy nejsou vůbec regulované. Tam žádná regulace není. Jak by ta regulace měla vypadat? To je otázka. Jak by měla vypadat regulace kódu? Tak asi první krok je transparence, asi by se stálo za to zjistit vůbec, co tam teda běží, jak to funguje, aby jsme se mohli zamyslet nad tím, jak to regulovat. Nicméně pravdou je to, že se tady, jako, když se bavíme o tom, informování veřejnosti, teď se nebavíme o jako sdílení fotek z dovolení, což byl původní skoro účel Facebooku a Instagramu, by se dalo říct. Tak pokud jako v tradičních médiích máte nějakou tu novinářskou etiku, tu ověřitelnost, vyváženost, jako snaha neuškodit a tak dále, tohle ten algoritmus vůbec nezná, s tím vůbec jako nezachází. Notabene relevance toho zdroje, jestli ten zdroj k tomu tématu má nebo nemá co říct, to taky ten algoritmus neřeší. Já když napíšu článek o ekonomii, když jsem aliťák a dohromady o tom nic nevím, a udělám dobře tu online druhou část toho, tak budu mít větší zásah na víc lidí, než podobný článek od absolventa nebo laureáta Nobelovy ceny, když se dalo říct, který to prostě třeba nedošíří tak dobře přes ty nástroje. Mně se mluví o svobodě slova, tak samozřejmě svoboda slova je základ taky demokracie. Nicméně tím, jak se nám teď změnil ten informační prostor, tak se tím musíme začít chovat jinak. Moje oblíbená quote je, že freedom of speech by neměl být freedom of reach. No a vy si můžete, jako že svoboda slova by neměla být svoboda dosahu. Vy si můžete říkat v podstatě, co chcete, ale nikdo jako nemáte právo prostě to říkat 100 milionů lidí. Takže si myslíte, že na oběžný dráze čeká až ta šerán se svojí vesmírnou flotilou. Klidně si to myslete, klidně si to říkejte, ale taky vás nepustí do České televize do prime time. Protože je to divný, nebo z jakého důvodu. Zrovna před 14 dněma se stala kauza, kdy Nicki Minaj, což je americká reperka, možná někteří znáte, 150 milionů sledujících na Instagramu, tak na Instagram napsala, že nějaký kamarád jejího bratrance někde v Trinidadu měl problém po vakcinaci. O tom problému je tam napsaný, jak se to přečet, já nebudu mluvit, ale jo, jako zpěvačka, raperka, 150 milionů sledujících, má ta osoba říkat něco o vakcinaci? Mělo by to být šíření mezi 150 milionů lidí? Vzali by do televizní diskuze na téma problémy o vakcinaci? Asi nevzali. Vzali by do českého sklaku? Dobré mi, asi vzali. Jo. Nebo o diskuzi na to všeho biznesem. Čili jako freedom of speech neznamená freedom of reach, protože máte 150 milionů a jste úspěšný sledující a jste úspěšný influenceri v určitý oblasti, neznamená, že by ta vaše zpráva ten váš hlas měl být slyšet úplně ke všemu a stejným způsobem šířený.
Takže tam vidím jako určitý prostor vůbec jako pro ten pohled, jo, který jde spíš někdy jenom pryč. To samý Trump, že, který vykládal něco o tom, že lidi mají být savo, aby se pomohli od toho, od covidu. Tady se nám totiž stala věc jedna důležitá, že jo, tady to Anderson Cooper, jeden teďko z nejvíc jako TV anchors na CNN, tuším, kde je v Americe. Prostě to tam v těch tradičních médiích jste měli tu kulturu toho ty autority, prostě to médium, jakkoliv si můžeme říkat, že byli skorumpovaní a reprezentují různý zájmy a tak dále, tak pořád vám to nějaký napojený na tu společnost a máte tam nějakou autoritu. Ta autorita teď úplně zmizela. Nicki Minaj, jednou vykládá něco o vakcinaci a už tam kolem toho má ty, ale ne tamhle ty Rusové s těma trolama, už to šíře, už to amplifikuje, screenshoty z toho a tak dále. Takže je to rozbitý autority, je to rozklad autority. Jak se nám to rozprostřelo do té sítě, tak jsme nechali něco důležitého, něco hodnotového, jako za dveřma. Neříkám úplně všechno, určitě ta síť si umí postavit vlastní hierarchické struktury, ale jako zůstalo nám tam všechno a teď je to najednou vykriminálně říká něco o vakcinaci. Je to důležitý, pokud znáte Noama Chomskyho, že o levicové intelektuály z nejdůležitější, jak se říká 20. století, no napsal knížku, která já ji tady vlastně používám tak trochu naopak, protože ta knižka se jmenovala Manufacturing Consent, to znamená výroba společenského konsenzu, a je to v podstatě obžaloba toho industriálního a masově produkčního a mediálního komplexu amerického, kdy on říká, oni vás přes reklamu dotnutí, abyste jako spotřebovávali, abyste mohli spotřebovat, tak pracujete a je tam pomenovala různý jako mechanizmy, jak ty média fungují. Což může být pravda, ale aspoň ten systém nějak držel. To znamená, pokud ty média byly jako manipulovaný prostě korporacema, takhle ty korporace zaměstnávaly řádově stovky tisíc lidí a měly nějaký reální zájem. Teď se můžeme bavit o tom, jestli některý byl špatný, některý dobrý, ale nějakým způsobem to bylo jako ukotvený v té společnosti. To, jak se tam vytvářel ten konsenzus, jak ta společnost má fungovat. Dneska se nám to jako rozkládá, jsme všichni si v těch bublinách a tam si na sebe prostě pliveme a žádné hodnoty, kvality v tom systému obsažené nejsou, takže otázka, jak je do toho algoritmu dostat, jak postavit platformy další generace, to je teď to, co čeká na lidi jako jste vy, kteří studují, obor, který studujete, jak přispět k tomu, aby jsme mohli provozovat jiný typ algoritmu, aby jsme možná měli různý třídy algoritmu. Tyhle ty na ty emoce, na ten user engagement, tak jsou hodní na tu kulturu, to ať dělá tam, ať si na tom ta Nicki Minaj valí ty své klipy a memy, to je úplně v pohodě. A těžko na to můžete provozovat demokratický diskurs nebo volby. To vidíme, že nefunguje a je to naprosto zřejmé. Je otázka, jak tam do toho přenést naší třeba evropskou, ale poměrně dost unikátní zkušenost s veřejnoprávností. Teď byla v posledních letech velký hnutí kolem veřejnoprávních médií a České televize. Samozřejmě ten systém není dokonalý, ale když si to vemete, tak veřejnoprávní média za ATR nejsou státní, pokud si to někdo myslí, tak nejsou. Plně nějakou veřejnoprávní funkci a jsou těžce regulovaný, protože jsou řízení různými kodexy, dodržených několikrát. A je v nich obsažený nějaký hodnotový nastavení té společnosti. Je tam nějaký konsenzus, k tomuhle ta televize, rádio slouží a chceme, aby tam dávali zhruba tohle, aby tu společnost pomohli utvářet určitým směrem. Otevřenost, vyváženost, diskuze, racionalita, když to nechci, se vlastně racionální, menšiny a teda a teda. Zároveň je tam bezpečnostní aspekt. Vy nedáte frekvenci na celoplošní vysílání Rusáku. Proč to nedáte? Protože vyrábí propagandu. My si tím chráníme náš kognitivní prostor. K tomu slouží ta Česká televize. Je otázka, jak ten systém těch rad, který se ukazuje díky těm lidem, co tam teď byli a kandidovali a tak jak velkost efektivní, ale jak podobný systém dostat tady do toho algoritmického řízení, protože zřejmě bychom chtěli mít informační prostor moderovaný algoritmem, na kterém bude nějaká shoda z té společnosti. A potom poslední, tak jak jsem mluvil o těch bílých ajťákách a pár indech, tak asi znáte seriál Silicon Valley. Tady to jsou oni, tady paraduju samozřejmě Steve Jobs, to je ten kult toho Silicon Valley a ono, jak to vzniklo tohle, že ten Facebook funguje a ten Google a ten Instagram a tady ty všechny, že fungují, jaké fungují, tak to vzniklo z jednoho důležitého důvodu. Já jsem v tom oboru jako už řadu let taky, takže to vlastně tam má možnost to vidět. Kdy to jsou ty startupy, jo, to je prostě, jsou taky kluci, co jezdí v těch Ferrari a v těch Lamborghini.
jeden z milionů vždycky, a oni mají vždycky na začátku nějaký nápad. Potom je potřeba ten nápad jako vlastně nějak jako tvarovat, tak učou peníze od kde se namane, rodina, friends, fools and family se tomu říká, až udělají něco, čemu se říká MVP, minimal viable product, to je první verze toho produktu, která vypadá, že by mohla fungovat. Tak to pustí mezi lidi, představte si mobilní aplikaci, malou sociální síť, základní. A zjistí, že to má atrakci, že se to lidem líbí, že si o tom lidi píšou, mají nárůst uživatelů a tak dále. Tak jdou za investorem, za rizikovým kapitálem, celá infrastruktura v Silicon Valley, která se zabývá investicí, vysoce rizikovým investováním do technologií. A tedy jim řekne, super, vám to funguje, máte pěkný čísla, tak já chci hokejku. Tady máš tady tu metriku, v případě Facebooku je to ten engagement, v případě prostě Dropboxu to bude počet nahraných souborů, v případě Google to bude počet vyhledávacích jako query a tak dále. Nezajímá mě jako investora nic jiného, než prostě tady to chci vidět jako 10 000 násobný růst v následujících 3 letech. Na všechno ostatní se vykašle. To je ta kultura. Protože ty kluci potom jedou, a holky, ale spíš kluci, jedou prostě po té hokejce, po té exponenci, ale snaží se vytvarovat tu inovaci a tu křivku tak, aby získali za rok milion, za 2 roky prostě 10 milionů, za 3 roky 100 milionů uživatelů, aby ten investor měl ty peníze zpátky, aby tam byl ten očekávaný zisk. Takže to máte jako systém, který vyloženě motivuje inovátory, aby inovovali a koukali se na svět tou hrozně úzkou metrikou. V případě sociálních sítí, stavět sociální sítě, která bude optimalizovat na jednu metriku, to i ty komunisti optimalizovali to centrální plánování hospodářství na daleko víc metrik. Jako museli optimalizovat výroba a důchody třeba. Tak oni tady optimalizovali opravdu jenom na to jedno, to je ten engagement a to je ta chyba. Já tomu říkám redukcionismus, prostě koukáte se na ten svět skrz hrozně úzkou klíčovou dírku, takovou trubičku a z toho vám potom padají všechny ty problémy a hlavně, že z toho máte hodně peněz. Další rozměr je samozřejmě něco, čemu jsem se dotknul, a to by vás tady mohlo shodit taky, problém diverzity. No, když ty algoritmy dělají a dělali, kdyby v té místnosti byli přítomní lidi s humanitním vzděláním, někdo, kdo třeba přečet nějaký klasický filozof, nebo se zajímá o historii, nebo chápe, jak fungují totalitní režimy, jak funguje sociologie, jak fungují prostě společenské hierarchie, jak můžou vznikat bubliny a tak dále, tak možná už při tvorbě toho systému by řekl moment, to z tohohle bude průser, protože tohle už si dělá, takže to bude ještě horší. My tam ty lidi neměli. Kdyby tam byli černoši, tak se nestane to, že ty klasifikátory budou černochy klasifikovat jako lidoopy, protože oni by si to otestovali. Ale to, že to dělají prostě bílí, mladí kluci, se řadě případů jenom s matematickým nebo IT vzděláním, tak potom zpět k tomu, že to dělá ty netušené konsekvence. Čili jako naše úloha jako Evropy, potažmo vás a nás asi taky prostě tady do toho světa, asi to celý tom tady nepřeválcujeme, ale můžeme tam projevit to, na čem ta Evropa stojí, to je ten humanismus, nějaký tradice osvícenství a tradice a prostě nějaká idea jako lidského přístupu a člověka. Takže tady končím toho zpětky, děkuju vám za pozornost a omlouvám se, byl jsem další. Tak děkujeme za přednášku zajímavou a trochu nepokojivou. A je prostě na dotazy. Jestli se něco zeptat. Jo, tak já tam půjdu. Já jsem se chtěla zeptat, jak k tomu přistupujete vy, k těm konkrétním bublinám, a jestli třeba s tím větrem, když se ho používáte a se uvědomujete si to, že jste v nějakém boxu, anebo naopak vás to nutí to nepoužívat v aplikaci. Používám. Facebook, Twitter používám taky, ale Facebook je samozřejmě tady v tom jako toxičtější, tam je ten algoritmus jako daleko silnější, by se dalo říct. Facebook používám z toho důvodu, že tam jsem jako členem několika skupin, který nemají jiný ekvivalent. A do toho tam samozřejmě sleduju pravdoláskaře a další, takže a jsem si plně vědom toho, že jsem v bublině.
To znamená, že drtivá většina například interpretací výsledků vol, které když v té mojí bublině běhaly, tak já je neberu, protože jako jsem z menšího města českého a vím, že ten svět funguje trochu jinak například. Zároveň jako jedno z doporučení, které tam někde potom mám, někde taky v jiných slidech, třeba co s tím můžeme dělat my jako individuality, jak tomu nepodléhat, tak jako jeden z receptů, a je to hrozně těžký, tak je, když prostě chcete nazdílet, nevím, co to zase ten XY napsal, já mu na to něco odepíšu, nebo to nazdílem s nějakým prostě naštvaným smajlíkem, tak si zkuste to jako vydejchat pár vteřin, no. Protože ono je hrozně jednoduchý ten share, nebo like, nebo koment prostě zmáčknout, nabouchat to tam, odbouchnout a mít jako pocit, jak jste to pomohli světu, ale prostě snažit se jako zpomalit. Oni ty, jeden z receptů, co ty sníte s tím dělají a začali s tím dělat už oni Twitter, tak je, že pokud vám přijde do feedu link na nějaký článek, tady jenom vy vidíte, že titulek a už to jdete sdílet dál, tam se vás to zeptá, fakt to chci sdílet, jestli to ještě ani nečet, tak to je přesně jako ono, že to je to jako trošku zpomalí, teda tam nějaký bariéry. Oni to celou dobu optimalizovali na to, aby jsme prostě jako tam těch aktivit dělali co nejvíc, designově. A zároveň teda si tvrdili, že no, tam v té prezentaci jste měli taky poznamenané, že ačkoliv s ničím nesouhlasíte, tak čím se vám takhle opakuje, tak vás to stejně ovlivní. Ovlivní, no. Jak to, tohle vnímáte, že i když vnímáte, že se v bublině, tak čistě víte, že vás to stejně vlastně ovlivní? Já se snažím, samozřejmě, to je to neuvěřitelně komplikovaná otázka tohle, co s tím, souvisí to s nějakou informační hygienou, nemáme na to návyky, jsme teď v době, rozumíte, v Londýně do roku 1800 něco nebyla veřejná kanalizace, takže tam byly pořád nějaké epidemie cholery. Až potom někdo přišel a řekl, tak by se možná mohli začít dělat kanalizaci, nebo jak to bylo. Čili my jsme teď takovým ještě jako před kanalizačním období, ještě jako neznáme tu hygienu. Jo, malí děti jsou na TikToku a na Instagramu a v podstatě do ničí mozek, to je dokázaný, není na to regulace. Co máme dělat my, já nevím, já se snažím, jako, a teď jsem v tom dobrý, nevím, asi ne, všichni v tom plaveme, tak prostě třeba během covidu, tak jsem jako hledal autority, ale ty máme rozložený, že vždycky byla nová expertní skupina a nová prostě studie, která říká, že se to šíří vzduchem, nešíří vzduchem, roušky a roušky ne. Takže jako chce to jako si snažit držet kritický odstup. Co se týká toho, jak se mnou kdo manipuluje, tak jako jsem to pocítil teď minulý úterý, byla prostě jako, no je to šílený, ale prostě, že Zeman už to má za sebou a byl toho úplně plný Twitter. Já jsem seděl v noci prostě u toho Twitteru a úplně, tak co, jak to je, tak jako, už, nebo, a teď ho to zní blbě, jako jo, a teď já to nemyslím ani tak, nebo tak, ale prostě tak tam jako sedíte a teď mi po hodině, co jsem tam čet, kde jaký, jako vlastně blbosti, tak mi došlo, moment, tady nikdo nic neví, ten celý jako hoax, a trvalo mi to, já nevím, asi půl hodiny, nebo jak dlouho. Takže jo, jako, podle mě, když je nějaká ta vypjatá situace, volby tak, a další momenty, tak se nám to děje. A jako nebejt tam nejde, já tam jsem, protože mi to, mám pořád pocit, že mi to trošku dává víc, než mi to bere, ale na té populační úrovni mám pocit, že to spíše negativní ten dopad, než pozitivní. Dobře, děkuji. Děkuji za otázku. Další dotazy. To je se někdo vlastně dobře. Já to asi můžu říct na vás. Oni vás neuslyšeli. Vás neuslyšeli. Teda, tím se vás odpřišeli. Díky. Já jsem si to ohledně návyků informační hygieny, o který jste teďka mluvil. Já třeba nějaký mám, myslím si, že teď to, který mám nastavený, myslela dobře, ale nejsem absolutně schopný to přidat ostatním mým okolí, který by to velmi ocenili. Máte třeba nějaký typy, jak se k tomu postavit? A jaký filtry máte? Co znamená, že máte filtry? Že třeba přesně tady to měli, který hodně dlouho umrtí Zemana, my nějakým způsobem došlo prostě mnohem dřív kombinuju zdroje a myslím si, že ty prostě ty lidi, které jsem si zatím nastavil teďka funkční pro to období. Jasně. Ty v danou chvíli, prostě vyberte si, že jo, tak vždycky je to o té autoritě, jako přesně, o tom, když si vyberete ty zdroje. Teď je problém, že třeba v té daný přesně, vy jste se tam nastavil zdroje, protože to vaši přátelé nevědí, jakým zdrojům vy věříte. To by třeba mohlo být, tady v té síťové architektuře těch médií jako jedna z věcí. Když já se můžu koukat na vaše followery na Twitteru, ale tam jich může být hodně a vy věříte několika, možná máte něco v nějakém privátním listu, nebo já nevím, něco takového, a možná by
to, že jste tady to udělal, tak by automaticky to mohli převzít vaši nejbližší. To znamená, že jste si dal tu práci, našel jste nějaký zdroje, mohlo by se to nabídnout ostatním. Proč to takhle nefunguje? Protože by to zpomalilo jako tu síť, prostě by to zpomalilo ten engagement. Čili oni nám jako nepomáhají, oni jsou tady tomu otevření. A třeba tohle, o čem mluvíte, tak je jeden jako z nějakých designových východisek nebo nápadů, jak ten algoritmus jako crowdsourcovaně, to znamená jako všichni, kdo tam jsme, jako utvářeme. No teď utváříme jenom tím, že říkáme, tohle je dobrý, se bude dobře šířit. Tady lajkuju, tamhle komentuju. Ale vlastně, jako, kdyby se z těch interakcí ještě z jiných jako vybrali jiný data, aby potom pomohly té sítě, aby ta síť byla kvalitnější. Takže lidi jako jste vy, kteří jsou mediálně funkční, gramotnější, než třeba někdo jiný, tak aby té sítě potom vlastně pro ostatní to prostředí trošku jako uklízeli. Fact-checksy, tečko, to jsou ty, co dělají fact-checking, tak ty to musí do toho samého algoritmu spát, musíme teda Facebook má nějaké podíly a u určitých typů zpráv ukazuje ten fact-check, to je to ověřování informací na pravou míru, ale možná by to měla být jako komunita, která doloženě jako v podstatě mění váhu toho algoritmu tím, jak udělá ten fact-check. To znamená, když neexistí, že něco dovolst, tak automaticky jako by se mělo aspoň část obsahu prostě okamžitě jako zabít, protože se zjistí, že je relevantní, když už byla sdílená a tak dále a tak dále. Jsme tam všichni vlastně jako sami, každý u toho našeho feedu a ta agregace těch dat probíhá někde prostě na tom backendu, jako v těch serverech, v těch serverovnách, a my jsme vlastně potřebovali jako být provázaný ještě jako po jiných lineách, než jenom po té linii toho biznesu facebookovýho. Takže jako recept na to není, no. Recepty na hygienu jsou neotvírejte mobil, když prostě se ráno zbudíte, nechávejte ho doma na jednom místě, nedal jste na to před dětma, tak se nám nevěří se ženou. A tak, jako, a potom snažte se vyhledávat zdroje, já, autority. A co jsou ty autority? Jako přijde vám jenom COVID, opravdu to bylo krásně vidět, prostě z renovované univerzity něco přijde a to mění úplně všechno. A potom zjistíte, že to vydal nějaký jako, tam úplně důležitý profesor a že to ještě v preferenci. Takže a to už třeba jako většina lidí neumí vůbec rozlišit. Někdy prostě John Hopkins nebo něco a řeknou, že to je ono. Hrozný jako problém, tohleto, ta celá ta experience, ten systém, ta apka, na tohle není jako připravená, aby jsme si vůbec mohli my něco tam jako udělat sami. Takže možná je to prostor na to udělat nebo sociální sístře. Děkujeme za odpověď. Děkuji. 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 Nemyslíte, že se na to díváte trošku moc negativně? Nebo já bych to ještě nějak dodal. Třeba ono je docela dost studií, které tvrdí, že vlastně třeba ty filtrační bubliny, tolik lidí zase ovlivňují, vlastně ani není důkaz, že by lidi tolik ovlivňovali, co se vlastně říká. A navíc takové ty studie, co se tím zabývají, nějak podrobněji zjistili, že lidi čerpají mnoho informací třeba od svých přátel, nebo třeba, když se podívají na tom Google, tak ten Google ty informace zase tak moc nepolarizuje. No, a já, když se podívám z vlastní zkušenosti, tak já znám docela dost lidí, kteří nejsou na sociálních sítích. A vlastně někdo by řekl, že mají docela dost radikální názory. Jasně, tak tam je několik věcí. Tak zaprvé, jako filtrační Google, to je ten základní level, dejme tomu na Google, tak ty nás, dokud byl jenom Google, tak vlastně to bylo v pohodě. Můžeme si říkat, jak je správný, že vidíme každý něco jiného. No to je ještě dobrý. Tady se bavíme o tom, kdy si nás na základě jako nějakého behaviorálního profilu oni rozdělejí do různých těch bublin a na to pak můžete cílit opravdu jako propagandu. A co se týká výzkumu, tak zase, je to o tom, jaké autority věříte. Jo. Podle mě, já jsem dlouhou dobu si říkal a snažil jsem se třeba jednou podcastu trochu moderovat, taky jsme tam hodně negativní. Ale potom se teď vyšly ty zprávy z toho, od té Francis Hogan, od té Whistleblowerky. Tak jako tam, když se do toho podíváte, tak tam se potvrzuje v podstatě na 80 nebo kolik procent toho všeho, co už ty výzkumníci venku věděli, a která k tomu neměli důkazy. Tam se opravdu jako ověřuje, že prostě Facebook ví, že se někde v Jižní Americe šíří toxický meme, který vybízí, jako vyzývají ke genocidě, který odosobňují prostě ten druhý tábor, nazývají prostě emizem, což už je přesně ten poslední postav předtím, když se na sebe vletí s mačetama nebo zničí. Facebook sám uznal, že prostě genocida v Myanmaru, v Barmě, ty muslimské menšiny, které došlo, že na to měli jako podíl, tomu, jako to už sami uznali.
tam jsou jako neuvěřitelné negativní konsekvence. Je pravdou to, že Cambridge Analytica se ukázala jako, že a pozor, jo, po Cambridge Analytice se můžete dočíst, že to nebyl, že zase nebyly tak dobrý, ale když potom hledáte ty lidi, kteří to píšou, tak většinou jsou nějakým způsobem napojený na ty lidi, to je jeden fakt. A druhý, kdyby nebyly tak dobrý, tak jak říkám, se dneska v Londýně živí několik, jako možná i desítek firm z pohrobků Cambridge Analytica, lidi, kteří tam pracovali, kteří mají ty data a to know-how a dělají přesně tady tu propagandu a manipulace. Tam totiž jde o to, na zakázku pro různý autokratický režim, jak jsem říkal, no, nebo pro různý aspiranty autokracie. Tam totiž je ještě o jednu věc. Na vás to působit nemusí, k tomu závěru té vaší otázky, a na řadu lidí okolo vás taky ne. A v tom je právě ta, jako ta zrádnost. Jo? Vy jste jako inteligentní člověk, který si vyhledává zdroje a tak dále, ale v okamžiku, kdy to pustíte na řádově jako milion lidí, tak se vám tam řádově jako desítky tisíc, který jsou k tomu náchylní. A pozor, to nemusí být lidi jako na tebe nutně hloupí. Třeba americký církve nakupují data od data brokerů, kteří jsou schopni identifikovat a vydolovat z veřejných for, že se zrovna někdo přišel o práci nebo že se rozešel s partnerem. To znamená, že dochází emočně těžký období, na to konto na ně může církev jako cíl velice dobře reklamovat. Jo, ať už prostě vedle nějakou bublinu, nebo na základě prostě toho, že mají jejich údaje. Tohle se děje, jako tohle to je jako reálný biznis, to prostě tam dělá, protože mu samozřejmě nabídnout si službovou a tak dále. Čili jako, jestli tomu věřím, ten úzus teď začíná být takový, a teď je otázka, jestli nedělají z Facebooku takzvaný toho obětního beránka. Neřekl bych, souhlasím s tím, že to není tak, že Facebook to způsobuje, nebo ten algoritmus, že to způsobuje. Ale rozhodně to jako amplifikuje z podstaty toho, jak funguje mozek a jaký informace dostáváme. Čili my jsme vždycky byli rozdělení. My jsou výzkumy na to, že americká jako politika se už takhle štěpí od nějakých 70. let. 50. 60. se bavili napříč, dokonce některý republikáni byli víc levicoví, než některý demokrati se to tak jako prolínal. A od týdne se tím už jako rozebírají, ale ty algoritmy tomu jenom pomáhají. A nedá se říct, že to takhle funguje na všechny. Můžete být jako v pohodě a nikdo vás neradikalizuje. Já ty nemám pocit, že budu moc radikalizovaný. Ale pravdu je to, že jako nedostávám jako informace z žádné jiné části spektra, když tam jsem, protože jsem zalajkoval určitý typy stránek. Možná jako ve veřejnoprávním zájmu by bylo mě tam občas toho kamu střelit, abych aspoň viděl člověka a mohl se k tomu jako vymezit. Čili jako je to otázka, vede se tam to diskuze, ten úzus je, že je potřeba to regulovat, já rozhodně souhlasím s tím, že je potřeba to regulovat. Protože je to naprosto neregulovaný jako space a je to příliš důležitá část infrastruktury společenský na to, aby to zůstalo jako takovým startupovým módu. Je to na dlouhou diskuzi tohle. Teď jakože já s tím, to, co jste říkal na konec, já s tím tak nějak souhlasím, ale třeba se ukazuje, že ten problém vlastně převážně spočívá v lidech. Třeba jak se zmiňoval ten QAnon, tak někteří ti, co tomu nejzvěřili, tak si vlastně vyhledávali mnoho informací o tom, ale všechny ty, co byli proti tomu ignorovali, protože už si sami vybrali, že budou věřit té části. A mě otázka, co bylo dřív, jestli vejce nebo statice, zrovna tak jako je tam ten výzkum, že prostě řadě těch lidí to Facebook nabídnul jako skupinu a oni už tam do toho vlítli. A ten výzkum, co jsem ukazoval, tam se podařilo, jako samozřejmě ten hardcore, těch, kdo věří opravdu tý fantasmagorie celý, tak je relativně malý, ale z toho se vám potom, a to je právě jako by ta závodnost, že z toho se vám tak jako rozlejvají takový vstup narrativy nebo větší léze těch narrativů do té širší společnosti, takže pak, když děláte výzkum, tak zjistíte, že 15% lidí těm klíčovým tezím, nebo satana asi, ale takovým těm klíčovým konspiratorním tezím jako věří. Že obrovský dopad na tu společnost. A není to tak, že ty lidi by si to sami hledali, prostě dostávali to, a pozor, nedostávali to jenom jako z Facebooku, z těch bublin, ale ono se totiž stalo to, třeba konkrétně v Americe velice, to silně, že 10 nejlepších jako skupin s tím největším engagementem, tak jsou ty radikální populistické pravicové skupiny, prostě Fox News, Breitbart, Epoch News a tady ty věci, no. Prostě tady těch 10. Protože ta tradiční média, ty televizní, ještě jsou jako v tom propojení, to znamená, oni generují obsah pro ty socky a socky jako generují zase jako nějaký vstupy pro ně
vlastně to potom už jako symbioza těch tradičních populistických média a tady těch bublin. Takže jako není to tak, že by byly samé o sobě, ale rozhodně je to jako nějaký neuralgický bod, který jako mění od základu to, jakým způsobem navzájem informujeme a ta společnost drží, o tom jsem přesvědčený. No jako já bych spíš řekl, že vlastně ty sociální sítě, jak už to mohlo spíš snáze najde ty lidi, kteří jsou tomu náklonnější věřit. Může to tak být, ale zároveň to může posunout postupně, když na tom ty lidi jsou dlouho a oni jsou postavení tak, aby na tom ty lidi byli. Ještě další jako aspekt toho, ten design toho na tom dopaminu. Tak to může posunout lidi, kteří k tomu ani náchylní nebyli a k tomu potom náchylní začnou být. A neříkám, že se dostanou do stavu, nevím, co dělat svým dětem, ale prostě jako mění vám to vnímání a teď je otázka jako na základě čeho, na základě engagementu, to je asi ten hlavní pojem. Tak to se nezpomíná. A děkuju za dotaz. Děkujeme za dotaz i za odpověď. Myslím, že máme prostor na poslední dotaz, tak jestli se ještě někdo chce něco zeptat nebo vyjádřit svůj názor. Připomínám, že i kolegové online se můžou ptát. Vidím, že jsme vás Michal, tak Michale, můžete buď nám ten dotaz přečíst nebo zařídit nebo hlasovat. Dobrý den, slyšíme se? Ano. Já jsem chtěl poprosit, jestli byste mohl rozebrat to cílení na ty vlastně publika, třeba na tom Facebooku, protože co se týče inzerce, tak vlastně není tak snadný cílit na tom, co třeba popisujete, jako jak se lidi chovají. Já jakoby mám nějakou praxi s vytvářením reklam a vlastně ty zájmy nebo ty možnosti toho targetingu na ty publika jsou celkem omezený. Tak mě zajímá, z jakých dat vlastně vycházíte, jestli byste třeba s náma mohl něco sdílet. Jo, tak co se týká jako tradičního cílení, tak tady jsme u takového toho problému jako regulace politické reklamy. To, o čem mluvíte vy, tak to je regulovaný, že i Facebook dává vhled do toho, jak ta politická reklama prostě viditelná. A tam jako cílíte vlastně standardní reklamu. Tady se teď bavíme o tom, že takhle, že ty propagandisti, základ je kultivovat si dobře tu jako Facebookovou skupinu nebo nějaký množství skupin a od určitý chvíle jim tam začít dávat obsah, jaký vy chcete. Tady se bavíme o tom, že cílíte tu reklamu jako na základě prostě toho standardního reklamního vehiklu toho Facebooku, ale cílíte to prostě do skupin, který máte už kultivovaný, to znamená, oni reprezentují nějakou bublinu. Zároveň jste schopnej, a to bylo vidět při tom, jak se ten dokument jmenuje, ten Makedonci v roce 2016. Makedonský teenager, jestli znáte tu story, tak makedonský teenager, když byly první volby Hillary versus Trump, tak postavili síť jakoby fake newsových tenkrát zpráv, že nevím, že Trumpa endorsoval, že mu jakože ho podpořil Robert De Niro a papež a takovéhle věci, prostě publikovali tam úplně cokoliv si vymysleli. A s tím, že potom tady ty linky, tady na ty sajty, tak vlastně cílili do těch konkrétních skupin, do příznivců Fox News, Breitbart News, Republikáni, Make America Great Again a tak dále. Prostě na příznivce tady ty skupin cílili reklamu tady na ty stránky. Takže tím pádem potom, a potom na těch stránkách prodávali jako nějaké další věci, vydělali se na tom hlavu peněz, řada teenagerů si tam začala jezdit v dobrých autech. Čili vy jako nemusíte, to je právě ten problém, že ono se dneska mluví o regulaci politické reklamy, která je teda oficiálně zadaná, musí tam být uvedený ten zadavatel a takovýhle věci. Ale vy vlastně si jakoby na tom Facebooku přes práci, a něco čemu se dá říkat movement jacking, to znamená, že unesete určitou skupinu, posunete ji dál a začnete do ní prostě určitým způsobem, už to není jako zadávání reklamy jako takový, ale začnete do ní určitým způsobem dodávat určitý typ dat. Tak tím jste schopni potom tu propagandu nakonec dělat daleko efektivně, protože lidi stejně jsou vůči reklamě jakoby slepí. Na vám příklad, jo, je dokázaný, že a někde ty výzkumy ze Sašou máme, nebo ty údaje, nebo ty články, že během covidu, a možná si to někteří z vás všimli, tak došlo jako, a teď já řeknu radikalizace, ale to trošku z rezervu, no, k radikalizaci jako těch určitých EZO skupin, to znamená skupiny, které jsou nakloněny k alternativnímu jako vnímání prostě třeba jako zdraví, světa a tak dále. Nemám nic proti EZO, byl jsem několikrát na duškole, bylo to super, ale v okamžiku, kdy máte ty lidi tady v těch komunitách,
prostě jakoby rostou, tak vy vlastně víte, vy jako víte, co to je za lidi, vy jste schopni ty lidi dlouhodobě sledovat a víte, co se tam točí a potom jste schopni se na to dobře jakoby zacílet. A takhle ta propaganda nakonec funguje. Samozřejmě, že Rusové neplatí Facebooku za regulární jako Facebookovou reklamu. Oni kultivujou a v podstatě utvářejí narrativy přes vhodný memy v těch jako existujících skupinách a ty skupiny mají kvantifikovaný. Oni vědí, co to je za lidi, což jako se můžou rozvíjet, co to je za lidi, kteří jsou v určitý facebookové skupině. Jo? Jako, že to jsou ženy 20 až 30. Tak, anebo prostě začnou tím, že teda pošlou reklamu na nějaký link, odtahnou si už pár žen a potom už se zase moderujou v těch jako facebookových skupinách. Čili tím chci říct, že to samozřejmě, že přes tradiční Facebook marketing nemůžete cílit na někoho, kdo zrovna se cítí špatně a je v depresi. To už bylo hodně jako divoký, ale tím, že tam ty lidi na tom Facebooku jsou, na té platformě, a vy jste schopni jakoby vlastně pracovat s tím jejich informačním prostředím, tak jste schopni na ně cílit. Dává to takhle smysl a já jsem schopný, když se mi ozvete, tak vám pošlu nějaký věci, které hodně to. Moc rád. Jo, děkuji moc. Jsem rád, že to vlastně i zaznělo i pro všechny ostatní, ten výklad, protože je to vlastně jako správný úhel pohledu, jenom vlastně potom v těch skupinách je ten dosah reálně, ale mnohem menší, no. Jako než když si bavíme o jakoby těch miliardách uživatelů jako celého Facebooku. No. Takže to šíření, ale zase chápu, že těch skupin je taky celá řada, dají se propojovat, takže takové to publikum roste, ale vlastně pak je to i uzavřený samo pro sebe. Ale moc děkuju. Takhle byl právě jenom poslední komentář k tomuhle, takhle právě bylo QAnon, jo. Když Facebook zakázal QAnon, tak to byly řádové, teď se nemohlo být čísla, bylo to hodně skupin a hodně falešných účtů a tak dále, bylo to celý propojený ekosystém. Dnešní jako antivaxová scéna, když jsem se do toho koukal, tak je to takový zvláštní mix jako tvrdýho zpochybňování všeho, až prostě po chemtrails a tak dále. A zároveň jsou tam ale i jako velice jako vlastně komerční, podle mě jako taky zcestný, ale jako komerční ezosměry, jo? Prostě nějaký zahraniční guru, který tam celou dobu prodával nějaký své onlineový kurzy a mastičky a najednou tahleta skupina se stala jako obětí toho, že ji tam někdo hijacknul, anebo zradikalizoval toho lídra té skupiny, taky možný. A najednou to tam máte plný jako úplně obskurních jako obsahů v kontaktě, což je ruská sociální síť prostě kolem Facebooku. Čili jako, a ještě poslední věc, není to o 3 miliardách lidí, já o těch 3 miliardách, to je dobrý point, to asi to budu říkat trochu jinak, jde o to, že 3 miliardy lidí dostávají obsah od jednoho algoritmu, což si myslím, že není dobře a měl by být minimální transparence. Co se týká té manipulace a radikalizace, tak ono nepotřebujete zradikalizovat celý český národ, ono vám stačí právě identifikovat, a to právě udělat třeba Cambridge Analytica tenkrát, že oni prostě na základě těch dotazníků, který posílali lidem, postavili nějaký profily, lidi se jim tam vlastně zaregistrovali a oni věděli, že tady to je prostě určitý segment, který je někde v nějakém okresku, který když dostanou a když tam teda posunou, ty lidi tam potřebujou a není to třeba názorově, ale třeba jenom, aby nešli k těm volbám, takže tím potom kaskádově vyhrajou celý ten stát, taková je tam ta mechanika, že obskurní v těch amerických volbách. Takže ono to není vlastně o tom, že potřebujete jako dřív, jak rozhazujete ty letáky z toho letadla nebo vysíláte tu vysílačku Svobodnou Evropu na celý národ, že potřebujete měnit jako to myšlení úplně všech cíleně, jako ten propagandista. A vlastně vám stačí identifikovat jako určitý skupiny a s těma pohnout. To jsou ty nerozhodnutí. Že jo, těžko budete lámat jako Babišovce, aby šel, nebo Okamurovce, aby šel prostě volit Piráty. Ale někoho, kdo je někde na omezí cesty, tak stojí za to investovat do toho, aby se to posunul mezi. Na tu druhou stranu, pardon, tak jsem dlouhý. Tak to je super, že jste rozdělala taková diskuze na tohle téma, když to určitě diskutovat hodiny a hodiny, nebo můžou nám tady už vypršel čas. Takže tímto bych chtěla opět moc poděkovat za přednášku, děkuji za zajímavé dotazy a rozloučíme se zase příští týden.